Standardní i latinskoamerické tance, kategorie od těch nejmenších tanečníků až po seniory, skvělé taneční výkony a nádherné šaty. Takový byl už 29. ročník taneční soutěže Hradec Králové Open, který se uskutečnil o uplynulém víkendu v kongresovém centru Aldis. Je vynikající, že letos jsme měli možnost uspořádat pod Dance Sport European dětskou ligu, juniorskou a mládežnickou, kde získávají už taneční páry dětí a junioři 2 body do světového žebříčku. Je velice bohatě obsazená z několika zemí Evropy a pod tím, že vlastně přijíždějí páry celého světa, tak bojují tady s tím ranklistem ziskem bodu, protože čím více rozhodčí, čím více párů, čím více zemí, je všecko bonus. Za dobu pořádání této soutěže do Hradce Králové přivedli organizátoři na mezinárodní taneční klání účastníky z více než 65 zemí světa. Za rok se uskuteční jubilejní 30. ročník a organizační tým slibuje, že bude výjimečný. Samozřejmě chceme pozvat světové celebrity, co by do rozhodování, osobnosti, které vládly tanečním parketům jako mistři světa, mistři Evropy. Chceme samozřejmě mít přízeň televize, no a sponzorů a k tomu dát doplňkový program, jako je, myslím si, živý orchestr, show a tak dále. Nebudeme všechno prozrazovat, ale oslava je oslava, 30 je 30. Soutěž Hradec Králové Open patří k vyhledávaným soutěžím, a to pro svoji organizační připravenost, dopravní dosažitelnost a skvělé podmínky v Hradci Králové.